Dobrý den, jmenuji se Jiří Vodička, jsem houslista a jsem ambasador společnosti BMW Stratos Auto. A mám to veliké štěstí, že mohu jezdit v úžasných vozech BMW a jeden z nich bych vám chtěl dneska představit, protože tenhle ten konkrétní model je něco, co mě vždycky vykouzlí úsměv na tváři. A jestli vás to zajímá, tak pojďte se na to podívat. Tak jak se vám líbí? Mně moc. Jistě jste si nemohli nevšimnout toho označení M50i. Ano, je to jedna z nejvyšších motorizací společnosti BMW, protože je to úžasný 8-válcový benzínový přeplňovaný motor o výkonu 530 koní a 750 Nm. Už jenom z těch čísel každý ví, že je to úžasný výkon, který určitě bude dohromady s výfukovým potrubím hrát nádherný koncert v kabině a musím říct, že to je veliký zážitek. Brďo. No? Myslím, že jsem za sebou něco nechal. Já nevím, co mám k tomu říct. To je... Wow, prostě. To je úplně z jiného světa tohle. Kde to? Nejenom ovšem motor, ale vůbec celá výbava tohoto vozu. Jednak kombinace černá stropnice, bílá kůže, která je odvětrávaná, vyhřívaná. Zároveň zde jsou výbavové prvky typu adaptivní tempomat, laserové světlomety, noční vidění dokonce, to je velice zajímavá věc. Potom samozřejmě výborný audiosystém Harman Kardon, který mě osobně velice baví, protože poslouchám hudbu hodně, ne jenom sice tu klasickou, ale zvláště tu klasickou tady člověk prožije opravdu dobře, protože těch reproduktorů je tady hodně. Co se mi tady na tomhletom autě taky hodně líbí, tak je prosklená střecha, takže je tady hodně světla, je to hodně prostorný. A co bych chtěl ještě zmínit jako věc, která mě velice baví, tak je vlastně ten adaptivní podvozek, který si vy zvolíte a můžete si vybrat v režimu Sport nebo Eco Pro. Ale o tom si povíme něco víc při jízdě. Když už jsem načal ty jízdní režimy, tak mě právě strašně baví u tohohle toho motorového označení 50i to, že vám to dává možnost vybrat si z pohodové měkké jízdy, kdy celková reakce plynu, pedálu plynového s motorem, převodovkou a podvozkem jsou sladěny tak, aby vám dali klid z jízdy a zároveň užít si to ticho a ten příjemný pocit na silnici, kdy nespěcháte a chcete si užít ten úžasný komfort. Samozřejmě ta změna nastává, kdy zmáčknete
tlačítko Sport. V ten moment se auto změní na šelmu, protože bočnice vás přifouknou, pedál je najednou ostrý, reaguje na sebe menší pohyb nohy a zároveň auto celé zpevní, stvrdne a vy víte, že najednou máte pod nohou něco hodně silného. A když to potom opravdu zmáčknete a ozve se takhle krásný zvuk, tak je to něco, co si prostě rádi zopakujete znovu. A znovu. A znovu. A znovu. Zkrátka dobře, prostě je to naprosto úžasná kombinace X5 M50i. Nesmírně mě to baví a je to asi nejlepší kombinace, jakou jsem dosud v tomhle autě zkusil. Úžasný auto, hrozně moc doporučuju. Nejlepší prostě.